To je to. A kdybys to měl na tom připojení, co jsme se o tom bavili, na tom free, tak to má tady jenom 22% signálu. Jo. A je pomalejší, tak to bude teda deal. Aha, dobře. Shanghai Dynasty hra. To si musí najít sám, já nevím, já to dělám normálně. Já si pamatuju, že tam bylo Shanghai, tak jsem napsal Shanghai. Tady nevidím toto. A je to na superhrách, ne? Nebo bys to ty... Ne. Seznam hry. Seznam a... Parada. Jo. Shanghai Dynasty, no teda to... Jo. Je tam něco je? To jsou zase reklamy. Ano, OK. Teď se to natahuje. Ano. Zase z internetu a musí být rychlej, aby to fungovalo, že jo? Ne ten na ten... No. A dělají Shanghai z toho. Parada. Full screen. Jo. Je to ono? Jo. No teda, jsem překvapený. Parada. No. Jo. On se natahuje. Jo. Je takzvaný emulátor. Jo. A... Musím držet. Jo. Tady se to natahuje. Nebo ne? Ne. Já jsem prý nikdy nehrál, tak já to nevím. Ježíš, Maja. No to tam měl dokončit, co tam bylo. Jo. Ten emulátor.